každému dám, i vám v těch brýlích. Teď se však ptám, kdo řek před chvílí, že línej jsem pucek, no kdo z vás to ucek, se ptám. Chcete-li mít to oči je dračka, pak prosím klid, nač pak se mačkat, jsem na všechno sama. Tak co dělat s váma víc mám? Kdo z pánů dneska mě znervózní, ten domů s prázdnou musí jít. Pět. Za to teď skáči, chci jen vaše blaho, ne levně, ne draho, to snad budu mít kým.